A já jsem Maka, vítám dneska se u Robloxu s Vendu. Čus. A máme tady medvěda a hned takhle na začátku se vám omluvím, že nemám webku, protože akorát to natáčíme hned po Vendovi, co jsme natáčeli k němu a nějak jsem jí nestihla zapnout, takže prostě teďka tam nebude. Škoda. Ale jednou to přežijete, si myslím. Jinak, zatím jsme s Vendou, ne, Venda už jednou vlastně medvěd byl, já ještě ani jednou. A mám tady medvěda na síra, ale nemám sír. Máš medvěda na síra zase, jo? Mám barvy. Paráda. Já zatím teda nemám nic. Ježišmara. Purple. Nevím, jak se to píše, takže nekoukejte. Nevím, jak se to píše. Jestli to mám dobře. Díť to nevadí, Maky. Já si taky myslím. Ono to je sice hned vedle. Jako celkem v pohodě, musím říct zatím. Už to máme. Jo, super. Super, já si taky myslím. Sice nevím, kdo je medvěd. Ještě jsem ho nepotkal. Já teda taky nevím, neviděl jsem ještě někoho. A musím teďka šetřit své běhání. O, tady už puzzle je. Šetříš si své běhání. Své běhání, protože nemám běhání. Tady už je taky puzzle tvoje. Aha, my už máme všechny. Oh. To bylo nějaké rychlé. A já jsem nic nenašel? Cože? Medvěd, kurňa. Ahoj. To seš ty, jo. Hups. Ty jo, ty jsi ale potvora, tak mě nech. A jako problém je trošičku v tom, že teda jako já jsem tady spíš teda nemohl vůbec jako, ne že nikoho najít, to je v pohodě, ale Adam mě tady neustále furt bejtil na sebe a furt jakože pobíhal a vůbec ho zase nešlo zabíjet. Jasný. Já jako nevím, občas prostě ten medvěd jakovej prostě já nevím, divnej, že fakt to nejde zabíjet. No, ale s tím asi nic neudělám. No, jako jasný, ale jako je to zvláštní, že to prostě nejde zabíjet, no. No jasný, chápu. Tak, dobrý, mám dalšího. Maky! Jdi do prčic. A tak ne, já po tobě nepůjdu, jo? Budu na tebe hodnej, já budu hodnej medvídek. To se divím, Vendo. Já budu hodnej medvídek, nebudu jak ty. Jak já? Ahoj. To nejsi. To jsi byla ty? Jo. Dobrý. Já úplně, no, já jsem tě, já ti nevěřím už. Ale už jsem jak se ponaučila. Jako, proč mi jako nevěříš? Už jsem se ponaučila. Cože? Jo. Tobě prostě se nevyplatí věřit. Ale ne, ne. No, ale jo, jo. To není pravda. Ale je to pravda. Ale ne, ne. tak si dáme spectate, tam jsme Vendu viděli. Jo, dva kempy. To jsou ty. Mamka s mojí podoby znovu, dobře. Darinkou, tak kempí. Já teďka mu tady jdu po kajce a já mi to nějaké asi jakoby jedno, jak to dopadne, protože tady v nikoho jako dál už nezabiju. No jasný, mi to nevadím. Ten medvěd je teďko strašně pomalej a jako já vůbec nedávám žádný hity, no, prostě nevím. Dí to vůbec nevadí, si myslím. Je to zvláštní, ještě jsem kajku zabil! Oh, nice! Ale aspoň něco pozitivního. tak jo, co teďka myslíš, co bude za mapu a co dáme? Vůbec nevím, ale monochrom už bych nedal, protože už jsme jí měli. Byla hodněkrát, já si taky myslím. Dali bysme třeba tuhle. Ale to ještě nevíš, co tam bude. Jo, takhle pravda. Venda mě šikanuje, to vím už. Ale ne, ne. A nic s tím neudělám. Ty kdybys byla medvěd, tak mě taky, tyjo. Šikanovanej, viď. Ale dáme laboratoř. Tak jo. O cože, když bude laboratoř, tak vždycky je Maky medvěd. O cože... Ale ne vždycky, většinou ano, ale ne vždycky. No skoro vždycky, takže většinou... Ale... O cože tam bude? O cože teď bude medvěd? Já to úplně totálně vidím. Celkem mi lichotí, že mi tak věříš. A seš, viď? Nejsem. No, já jsem se na níčky teďka koukal. Já mě koukal, jak nebyla, jestli fakt nejsem, ne, fakt nejsem, jo, vidíš, stojím tady před tebou. Viděl jsem tě. Mě takhle nevěříš, jo. Hele, medvěda na sejra, Turbo tady mám. Kobra. Cože? Turbo kobra je medvěd. Jo, turbo kobra. To je dobrý jméno.
To teda. Mě zajímalo, jak vzniklo, nebo jak ho to napadlo. Turbo kobra. Prostě já jsem turbo kobra. Rychlá kobra. To je strašně divný. Kobra 11. Turbo. Kobra 11. Bože. Proč on tam furt píše něco a měl by spíš hrát? Já vůbec nevím. Ale nech ho bejt. Trošku zvláštní. Aspoň mu to třeba bude hůř. Možná. To je pravda, možná aspoň třeba přežijem. Ahoj. Tam nic není maky. Tam taky ne. Yeah. Chodím tady v kruzích, já chci nahoru. Já třeba taky vůbec nevím. Hej, mám Sejra. Ten mám taky už. Yeah. Kajka taky. Si děláte ze mě legraci, že máte všichni Sejra, já ho mám až teď. Tam byly vážně prachy. Prachy. No, podle mě tam někdo umřel a on má efekt jako prachy, protože tam spadly prachy. Zajímavý. Už jsem nahoře, ale zatím, už tady je puzzle udělaný. Jo, tady koukám, že už taky udělaný i ten Sejra. Jo, ale mám barvy fialová, to je červený asi jo. Počkat, barvy. Počkej, možná tam, Maki, počkej, red, já tam možná dojdu. Red, pink. Ne, tady je Savitar, tady on dělá to, on nebo, dělá nebo jiný puzzle. Nebo to je modrá. Jo! Ne, Maki, pomoc. Umřeš. Ahoj. Co? Tam máš medvídka. To nejsi zase ty. Aha. Nevadí, Vendo, nevadí. Třeba se příště trefíš. Nebo taky ne. Netrefím. To nevadí. Ještě minutu 30. Ježiš, ještě takovou dobu. To je strašně moc času. Ale... Ježi, tady už je to taky udělaný, boha. Co nám chybí? Já vůbec nevím, ale myslím si, že takový ten puzzle s těma tyčkama. Ne, tyčky ani jedny, už jsem prošla, bo bude dvoje tyčky. Aha. Takže ten nechybí. To je celkem zvláštní. Maki, proč volá na mě Maki, kde jsi? Asi tě má rád, asi si tě chce chytit. No já doufám, že ne. Já úplně vidím, jak teďka na něj narazím. Přímo naproti mě, že bude. Těhle ulička blbá. Jo, to je nějaká holka, má taky ty prachy. Ty vole, Savitar. Co to je za prachy? Ne, já vím, co ona si koupila nějaký item a že ona tady rozhazuje prostě peníze. Já, no tak to bylo ono. WTF. Co jsem viděla. A ona mě tady zahazuje penězma úplně. Tak si to užívej. Jo, to je dobrý, aspoň mám konečně jednou v životě kolem sebe docela dost peněz. Jednou v životě prachy? Jo. Ale co je ten poslední puzzle, co nám chybí? Já vůbec nevím. Já si myslím, že to jsou barvy, že nikdo nenašel ty tlačítka. No, to já jsem třeba nenašel. Já právě taky ne, ty barvy jo, ale ne tlačítka. Zvláštní, ale. To je blbý. No tady furt samý peníze. Peníze, peníze. Do prčice, já jsem teďka méně myslela, že ten medvěd je za mnou. No. Protože to udělá takový efekt, jako když ti začne přeblikávat žárovka v pokoji. Jo, aha. No tak to bych teda bylo fakt nechtěl. Bylo to divný, já chodím úplně v kruzích, tady jsem už byla. Hele, 8 sekund, Maki, jo. Máš to během chviličky. Já doufám, že to přežiju. Doufáš. Doufám, ano, doufám. Ty vogo, Adam, fuj. Prej. Dobrý, přežili jsme to. Huhu, prej, turbo kobra, kurňa Vendo. A ty jsi umřel, Vendo, ne? Nebo ty jsi byl živej? Já jsem přežil. Ty jsi přežil? Kde jsi byl? Že jsem tě nepotkala. Já jsem byl úplně zakempený. Ježišmarja, kemp... Poska seš. Ale prd. Jo. Prostě se mi nikam nechtěl, tak jsem si tam sednul. Sednul. No, víš co. Jednoduše. Tak jo, jdeme teda na nějakou další mapu. No, si nepočkáš 20 sekundy a... Doufám, že už konečně budu nějaký medvěd. Ne, monochrom, ne. Tak, Jorika. Jorika? Jorika. Ne, čtyři, dobrý, máme Jorika, dobrý, já jsem nechtěl monochrom zase. To už vědí naspamět strašně. Právě. Je tak takový na hobby, když to už někdo hraje po několikátý a prostě ví co a jak.
Lidi toho využívají prostě, no, a pak to vždycky hrozně rychle hrajou. Jo. Vždycky to vyhrajou. Turbo Cobra zase. Já si myslím, že si to zaplatil. My jsme tady, viď, vedle sebe maky, viď? Jo. Jedna by. Já si myslím, že Turbo Cobra si to zaplatila. Je to možný. Řekla bych, že 100%. Turbo Cobra. Turbo jméno, Cobra. Jméno. Ale takový celkem dobře zní. Jakoby, jo. Takový, představ si super hrdinu, který se tak jmenuje. Já jsem Turbo Cobra. Čau, já jsem Turbo Cobra. A pak ještě, já jsem Turbo Cobra 11. Taky možnost. Mám puzzle. Paráda. Já zrovna teďko jdu do toho baráku nahoru. Ok. Ne, je to Turbo Cobra. Jo, je to zase ta... Ježiš, už úplně vidím název videa. Chytá nás Turbo Cobra. A jako na féra, jako je to zase ta jahoda. Maki, pomoz mi. Miminko moje. Pomož mi. Já ti nepomůžu. A mě chytá jahoda. Tak si to užívej. Maki. Já tady mám zase všude prachy. Tak nevím, co je lepší. Chápu. A kde seš, nahoře nebo dole? Já zdrhám nahoru, já jsem šel úplně až nahoru. Sakra, to jsem tady taky. Je, jde po vás. Ne, tam na, do toho baráku jde nahoru. Tak já jdu dolů. On vás tam viděl, že tam prostě jdete, tak jde za váma. Bože, tak to je špatný. Špatný, špatný, špatný. No pro mě je to dobrý, protože já aspoň... Maki, ty jsi tam dole? Jo. Ahoj, koukej, vidíš mě? Teď skáču nahoře. Ne, mám tam černo. Je, tě vidím. Mám tam černo. Ale myslím, že úplně někde, úplně někam jinam koukáš. To už nejsem já skáču. No to vidím, koukni, naproti, naproti, obrácená strana. Jo, už tě vidím. Nejsem. Jsi neříkal. No nahoře. Já vždycky nevím, tady v té skále, jak tam je takový ten vchod, tak vždycky nevím, kde to je, purple, red, orange, black. Ok. My potřebujeme Seira. Potřebuješ Seira. Pej, to byla Maki. Jo, Seira máme hotový, paráda. Jo, ještě... počkej, jak tam byl purple. Ještě minutu 20. Purple, red, orange, black. Red. Do prdele. To vždycky překliknu. Já tě hledám. Mám to. Super, 30 sekund a máme hotovo. A doufám, že teďka už ho nepotkám a nevidím ho. Bendo. A pak najednou. Ups. Vidím medvěda. Jo. Jdu pryč. Byl za vodou, za stromama. Za vodou v rákosí. Ano. Do prčic on sem jde. Ajaj. Zdrhám. Já třeba jako nevím vůbec, kde jsem, tady nějaký hřbitov. A Maki, do prčic! Divný, že můžu takhle rovnou hned psát. Já to taky nechápu, že to stíhaj. Tak rychle. Jo, já zrovna tyjo, jsem to předtím nestíhal ani jako zabíjet a on ještě už to píše. Taky nechápu, já trochu vapchčiju. Jahoda. Dobrý. Dobrý, ani jsem si nevšiml, že tam byl nějaký čas. Přežili jsme. Jo. A já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit s Vendou. Ano. Je, otočila jsem se. Doufám, že se vám to líbilo a určo, příští video bude určitě s Webkou, teda doufám, už nebudu snad líná jí zapnout. Dobře. Mějte se krásně a uvidíme se v dalšího videjka, takže čus. Čus.